Neviděl jsi mojí kabelku? Neviděl jsi mojí kabelku? A jak to ať jsou vaše výtvory poživatelné! To nejdůležitější. Ty už nepí. Ano. Tebe už tam dlouho nemá. A neboj, tohle není porota, to je jenom film. Tady to nevypadá, že by někdo vařil. Dobrá, ale jo. Abys na další... Když průser, tak žijí. Ale pusu si mi nedá. Ahoj, nebo zdravím, čau. No, tak při dalším kole už vám dám jídlo. Hele, bacha, mám to nafilmovaný, jo? Chlapi jsou hrozná berbež. Já jsem viděl, já byla na táboře. Klasta, no. Tak se dostaneš do toho. Jak vypadá, máme maso. Jsi takovej můj vděčný objekt, víš? Tebe já si rád... Už se to trochu srovnalo, ale oni mě to neřekli správně. Bylo to luxusní od všech, ale bohužel někdo musí být první a někdo musí být čtvrtý. Tej pohárek. Přijete mě však. Tak já jdu skvědělat to ještě. A čau, ty jo, ale on jde, ne. Době Mikáš, musí zleva doprava. Jdete? Takže první lístek vyhrává. Takže na druhý pokus. 404. To neplatí. Malinka, dobrého. A, zastavte se. Ty nás pozval na panáka. Pospaň na tom nejhůř, ten musí hlídat lístky. Co tady děláš? Já tady točím. Fakt jo. A leju, leju. Taky leju. Od samýho rána. Já vím. Nenatáčej. Zrovna. Co ukážu? Přátelé, příští rok ty Bára vaří, pač má kotlík, ne za Moráví, ale za Baru. Takže to je Barbora tým a můžeme se těšit na jednu specialitu Barča guláš.